Takže čauko lidi, vítám vás u nového videa. Jmenuji se Delios. Musím říct, že mě to nebavilo. Teď bych se chtěl k tomu vrátit, ale když se podívám na číslo mých odběratelů, tak to není zrovna moc povzbuzující, dejme tomu. Ale jestli mě chceš podpořit, tak bych byl rád, kdyby si sem dal like, odběr a nejlépe i komentář klidně, ale hlavně ten odběr, ať mě to povzbudí do další tvorby. Vím, že Brevko teď není už moc jakoby ale tak třeba to nějak zkusím oživit. Jinak to třeba rozdělíme do dalších dílů, protože jakoby, aby jsem dal hned 1000 trofy, jako to nepůjde. Myslím si, že 1000 trofy ani nedáme, ale třeba jako nějak to pušnout trošku. Jakoby, myslím si, že Maisie by mě zrovna mohla trochu docela bavit. Ty kráso. Hezky pěkně. Zkusím ten gadget. Jo, aha, to je takhle, jakože... No, já myslím, že to bude něco jiného. No nic. Dobrý. Protože mi tady za chvíli určitě někdo přepadne. Dobrý. Ty kráso. Tak tady jsem... Tady jsem to po auto-aimil, taky přiznám se, já jsem neponaučitelný. Ale jakoby přebít to docela dlouho, nebo takový mid, asi bych to možná nazval. Jakoby není to žádný zázrak, ani žádný nějaká spása. Pojď. Dobrý. Oh, hell no. Ježišmarja, to byla tragédie. Kam, tak to bylo hodně těsný. OK. Mr. P. A to by nemuselo být tak těžký. Dobrá. Pohoda. Yes. Vamos. Yes, ty kráso. Proč se raduju, jsem teprve na 113 pohárkách. Dobrý, já už jsem se lekl, že to bude za hranicí. OK, pohoda. Frank, 17 000 hápek. Pojď. Gadget. A tak to nebylo tak špatně využitý gadget. Yes! Ty kráso. Okay, pídla necháme pídlem. A tady vidím Darila s Kenjim. A je to lákavé. Oh hell no. Yes. Okay, máme 8 power cubů, to je docela chillu. Ježišmarja, kam jsem to mířil? Pojď. Yes. Budeme trochu toxic. Samozřejmě i ta toxicity je občas trochu třeba, že... Pojď. Je to Leon. Showdown. Pojď. Showdown vám tam vždycky budu určitě ukazovat, protože... Yes, toxic. Hezky. To byla blbost hodně mě dává do té jeho dimenze. On má ten gadget, to je blbý. A dobré. 5700 dávám. 10 power cubů, ty krás. Kamo, já mám víc hápek než on. A to je tank, ne? Podle mě, nebo assassin. Teda assassin to určitě není.
Ok, tak toho doháním určitě. Když to byl nejhorší gadget. Ok, ale pohoda. Tak já bych to dneska ukončil a čau. Jo a jinak ještě tady v postprodukci dodám, že video mělo 25,5 minuty a já jsem to sestříhal na 5,5 nebo něco takového. Takže to bylo dobrý, jakože musím říct, že jsem na sebe docela pyšný, jsem tam fakt ustřihl hodně věcí a jinak tohle bylo jakoby push na Wazy, ale je to jakoby, že moc velký push to nebyl, protože já jsem to původní video, že měl prostě skoro půl hodiny, takže a mě vyhrál jsem asi 90 trofej, takže to je fakt jakože málo na to, že je prostě strašně hodně hodin, takže já už se jdu na večeřet a pomalu jako se s váma loučím, takže čau.